Židé nevnímají judaismus jen jako náboženství, ale také jako kulturu spjatou s vlastní historií, jazykem, zemí předků, liturgií, filozofií a souborem etických zásad určených božím zákonem, které se snažili zachovávat i v těch nejtěžších životních situacích. Ze země zaslíbené přenesli svou kulturu do celého světa a ovlivnili jí velká světová náboženství i kultury dalších národů. Přijměte pozvání na návštěvu. Židovská domácnost je plná náboženských symbolů. Zde na dveřích můžeme vidět mezuzu. To je schránka, ve které je schovaný svitek Tóry. A muži, kdykoliv přicházejí, tento svitek pohladí anebo políbí. Kde domov můj? I tato otázka trápí nás Židy. A jako upomínka na náš domov slouží tento obraz Mizrach, který vždy směřuje k Jeruzalému, k našemu chrámu. Židé jsou lidé velice praktičtí. A k tomu slouží jeden z mála důkazů, tadyhle ketuba. Ketuba je totiž předmanželská smlouva, ve které je psáno práva ženy a povinnosti muže. Podívejte se, vidíte? To je můj novej kabát. No, dostal jsem ho před pár dnama, říkáme mu kaftan. Když jsem šel na svou první židovskou nauku, no, jako každý židovský mladík. Pod ním mám naše tradiční oblečení. Bílá a černá barva. Na dveře paní Gimpelové zabušil žebrák. Paní, mám hlad, jste té dobroty a dáte mi něco k jídlu. Pěkně jich prosím. Moc toho nemám, paní Gimpelová na to. Chtěli byste trochu nudlí ze včerejška? Rád, pravý žebrák. Výborně, tak přijďte zítra touto dobou. Židovská kuchyně je zvláštní pojem. Je to kuchyně, která neměla svůj pevný domov, nebyla nikde usazená. A vždycky tam, kde v diaspoře ta komunita žila, tak tam automaticky přejímala ty jídla. A to je pro ty jídla charakteristický. Ta oblast, kde se jedli, tak většinou ta komunita je převzala a upravila si je tak, aby byly v souladu s rituálními předpisy. A tam asi je začátek těch příběhů, začátek těch jídel při tom stěhování, při těch exodech, při migracích, při útěcích před pogromy a při cestování. Většina Židů taky byli obchodníci, to znamená, že vozili koření, vozili zeleninu. Uvádí se, že jako první, kdo dovezl lilek třeba do starého světa, tak byli židovští obchodníci. A proto třeba lilek se považuje za takovou typicky židovskou záležitost, topy na mbury, kterou se přizdívá jeruzalemské artičoky, nebo židovské brambory. Spousta těch příběhů o tom jídle je slavných zaprvé, protože lidi milují příběhy, to je asi na tom to nejlepší. Ale spousta z těch příběhů má racionální základ. Prostě je to historka o jídle jako každá jiná. Akorát, že právě protože Židi se hodně potrpí na symboliku a na tradici, tak vždycky se snaží ty jídla propojovat s těmi příběhy. Základním pravidlem je, že vyrábět košer víno může jenom ortodoxní Žid. To znamená, na vinici pracuje kdokoliv, protože jde jenom o ovoce. Přijedou mi do vinařství hrozny a v tu chvíli všechny práce z hrozny, s moštem nebo s vínem mohou dělat jen ortodoxní Židé. Požadavek mít vše košer vychází z Tóry, neboli z pěti knih Mojžíšových, které podle naší židovské tradice dostal Mojžíš na hoře Sinaj přímo od Stvořitele, od Pána Boha. A zjednodušeně se dá říct, že člověk má v tomto světě žít, nemá být asketou, ale má si dokázat odřeknout určitá
potěšení, tak aby se choval jako člověk a ne jako zvíře.